Tak jo, dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa z GTA 5 5M serveru Welcome to Los Santos a dneska vás vítám pravděpodobně při testování nového updateu, který dorazil na server. No a tím není nic jiného než skateboard. Ano, správně, můžeme v GTAčku ve 5Mku jezdit na skateu. Přátelé, já už jsem to podobně zkoušel, ale zatím mi to úplně nejde, tím pádem to neberte dneska jako tutoriál. Nicméně, pokud byste chtěli skate tady na Vetelsku, tak stačí dorazit sem do jediného skate shopu, který je tady připravený na serveru. No a tady si ten skate prostě jednoduše vyberete. Interiér vypadá poměrně zajímavě. Jediný, co mě mrzí a co jsem očekával, tak to je to, že ty skatey budou tady ty všechny motivy na výběr. No a realita je trošičku jinde, protože když půjdete tady k borcovi, tak dostanete na výběr pouze 5 druhů skateů, což je škoda. No ale buďme rádi aspoň za něco, že jo. Jo, by the way, je to docela drahý, jo. 360 tisíc, ten nejlevnější. No když se podíváte na můj bankovní účet, já už jsem si jeden koupil a nebyla to úplně levná záležitost, jo. Tím pádem máme tady na výběr klasický, tady ten základní s tím gripem, takový ten normální skate. Pak tady máme žlutej, to je docela dobrý. Pak je tady sprank, ten takový obyčejný, se moc jako nelíbí. Pak tady máme fialovo-modrej, což je pěkná kombinace, ale já, jelikož jsem prostě zazobaný čávo, nebo byl jsem, tak jsem si koupil nesmyslně ten nejdražší za 500 000, přátelé. 520 tisíc stojí tady ten Bigness Jaguarovej. No já jsem si řekl, že ten asi nejhezčí, tak jsem ho jednoduše bez hlavě koupil, abych zjistil, že je to úplně jedno, jaký máte design, ten skate funguje úplně stejně. Takže přátelé, dejme tomu, že jsme nakoupili skate. Pokud bych ten skateboard i hned chtěl používat, tak si ho buď musím nastavit v rychlý akci, anebo zmáčknu háčko, položit skateboard, ten skate si takhle dám před sebe a mrkejte se, máme ho tady. No a když na něm budu chtít jezdit, tak si na něj vlezu, zmáčknu F-ko, borec mi na něj nasedne a jsem tady. Tak, pojďme se odrazit, je to vtipně, jak se odráží, stačí pár odrazů a pak už si štrádujete po městě jako diví a můžete tady, tady ten prostředek používat místo vozidel, aby vás to posouvalo z místa na místo. Jinak, můžete na skateu samozřejmě logicky skákat, to je asi nejzajímavější varianta. Na triky jsem ještě nepřišel, jako jak se upřímně dělá, jo? Jediný, co vím, je, že se můžete takto rozsekat, jo? Tak jenom bacha na to a je fajn u toho neumřít, protože každý ten pád vám sbírá nějaký ty HPčka a už se mi stalo, že jsem třikrát umřel, tak jenom bacha na to. Jinak, tady ten prostředek dopravní není, si myslím, že lepší než auto, ale rozhodně si myslím, že je lepší než kolo, takže doporučuji využívat. Samozřejmě, kde můžete na skateu blbnout, tak můžete blbnout ve skateparcích nebo takhle různě, když uvidíte nějaký schody. No jak, jak říkám, doporučuji být v tom trošku dobrý, protože pokud budete střevo jako já, tak to nedopadne dobře, jinak skate není úplně nejpomalejší, jenom si musíte dát pozor, když budete nějaký ty omítky přeskakovat, abyste na ně vůbec vyskočili. Jinak, přátelé, já už jsem něco podobného zkoušel s Kikuš, mrzí mě jenom jediná věc a to je ta, že jsem to video špatně natočil, nenahrál jsem tam zvuk pro toho dneska a teď ho točím sám. Takže na Kiku už se můžete těšit v dalších videích. To video byla mega sranda. Doporučuji, pokud máte parťáky tady na 5Mku, což předpokládám jako, že máte, tak doporučuji s těma parťákama si ten skate vyzkoušet, protože je to prča, my jsme s Kiku už o sebe nabourali, furt jsme padali, různě jsme se přeskakovali, dělali jsme blbosti a je to takový jako lepší vibe mít tady kámoše parťáka, skateáka, než tady jako trapák jezdit sám. Ale dneska se nedá nic dělat, bohužel, musíme se s tím hold smířit a právě teď míříme do místního skateparku. Jsou tady myslím, že 3-4. Můj nejoblíbenější je jeden takový jako pod mostem, ale ten nemá úrampu a já bych chtěl skválně vyzkoušet úrampu. A úrampa vím, že se nachází zde. Mrkejte se, tady v hůdu máme úrampu. Tím pádem pojďme vyzkoušet, jak se nám bude jezdit na úrampě. Jdeme na to, opla, mezerníkem vyskočím a pak je potřeba samozřejmě to vyvažovat levým shiftem nebo CTRL, abyste vždycky dopadli tak, jak dopadnout máte, jo, a nerosekali jste se. Jinak, by the way, triky netuším, jak se dělají, jo, zatím jsem na to úplně nepřišel, jo, ale co není může být, třeba na to časem přijdeme, netuším, jenom vím, že pacha na to, jo, občas se prostě rozsekáte, ale to si myslím, že k tomu víceméně patří. Jinak aktuálně na serveru je 52 hráčů, zatím jsem skejťáků moc jako neviděl, jsem tady podle mě jedinej, myslím, že moc hráčů tady tu featuru nevyužívá, proto pokud samozřejmě byste si chtěli něco podobného vyzkoušet na serveru, jako třeba právě teď já, tak doporučuji dorazit, IP na jeho popisku videa. Průměrně tady hraje mezi 70 až 100 hráči,
a večery bývají tady celkem ostrý, tak jenom se na to připravte, jo, protože to ne vždycky úplně dopadá dobře, tak je fajn tady mít nějakou tu ganu, jak je to kámoše po boku, připravený ho, aby vás chránil. Tak, my už jsme skoro tady a ten skatepark, o kterém moc hráčů neví, tak se nachází tady pod mostem, mrkejte se, wuhuhu! Tak jsme tady a jdem dělat blbosti, jo, popravdě. Jak říkám, nevím, jak se dělají triky, jediný, co umím, je z toho skateu padat. By the way, když si pojďte nové HPčka, nejsou na to úplně nejlíp, nerad bych zemřel, takže pojďme inventář, svačinky a pojďme si doplnit HPčka, můžete si doplnit buď tady tím pitím, jídlem, samozřejmě, nebo trávičkou, jo, můžete si samozřejmě zahulit a pohoda, jo, tím pádem, hele, já s ním pár sneků, tak dej si sušenku, doplníme tady HPčka, samozřejmě, jako je to správný skejťák, bych si asi měl dát tady travičku, tak pojď kamaráde, tak zakuř si to seno, to je ono, a myslím, že by mi to mělo doplnit snad plný HPčka, nebo minulé půlku, uvidíme, no jasně, to si piš, jo, budu trošku světej, ale no jasně, už jsem u toho police, a je, to nebude sranda, a už je to tady, už se mi ten screen trošičku tady barví, ale jako dobrý, ale pojďme to zkusit, tak opla, jej, dobře mi, uá, skoro jsem dopadl, nevadí. Já počkám, než mi teda tady ta nálada opadne a potom se do toho pustí, protože jako v tady tam jezdit není úplně jednodušší, jo. Všechno se mi motá, barví a chtěl bych jako chvilinku na tom skateu aspoň vydržet, jo. Nicméně, můžu se tady projíždět, tak a já se potřebuji jenom rozjet, jo, jenom se tady rozjedu a potřebuji bych něco vymyslet, hopla, a hlavně dopadnout, nazdár, ty jo, dobře mi. Jo, netuším, co jsme udělali, ale vypadalo to dobře, jo, blbý, jak říkám, že já se po každý rozsekám a takže bych to potřeboval jako se naučit prvně vyvažovat, až bych pak mohl jako dělat další kusy pokusy, ale jak říkám, při každém skoku prostě sebou plásnu vozem, no, tak to bych si za chvíli tu trávu dal znova, ale víte co, hele, dobrý důvod si dá trávu, víte jak, jo, dobrá výmluva, tak, opla. Tak, vyrovnáme, dobře mi, a skoro, hele, skoro. Možná bych se mohl zkusit nějakým způsobem otočit, jo? Možná by to mělo fungovat, nevím, jestli fungují jakoby jiný klávesy, než tady ty. Dobře mi, yes, to jsme dali, tohle bylo dobrý. Tak, odravíme se, hele, to dopadne, hezky. Jasně, já možná musím vždycky vyskočit u toho, že jo, hele, opla. Tak, a teď se rozseká, dobrý. Myslím, že jsem na to přišel, jo, pokaždý musíte, no ne, pokaždý úplně ne, jo, ale měli byste samozřejmě vyskočit, což je mezerníkem, a pak to tak nějak jako vyvažovat, abyste prostě nespadli na hubu, jo, tak schválně, překážek, hezky, dobře mi, překážek tady v tom skateparku je docela dost, jo, vím, že je tam ten druhý, tak kde je urampa, tak to není takový, ale tady si myslím, že to je docela prča, ale teď jsem teda vyskočil, jo, to není vždycky dobrý, dobře mi, nevím, co jsme udělali, ale více mi to vypadalo jako nose ollie. Dejme tomu, ale furt je to GTAčko, jo? Skate jsem řídil jako jednou v životě a to konkrétně v modech, jo? Tím pádem nemůžete mě brát jako profi skateboardistu, to ani náhodou, no, taky to tak vypadá, že jo? Jo, ale víceméně takhle děláte blbosti, jak říkám, doporučuji sehnat partu, ať si všichni koupí skate a prostě tady dělat blbosti. Myslím si, že v 10 lidech by to mohla být jako prča, jo, než tady jako jezdit sám víceméně, padat na hubu, tak když vás padne na hubu třeba 5-6, nebo třeba celých 10, tak to může být docela zajímavý, hezky, dobře mi. Myslím, že na to začínám přicházet jakoby na chuť, jo, ale furt je to takový, že občas prostě se rozsekám, není to vždycky úplně nejjednodušší. Tak ještě vyskočíme zde, opla, super, a teď jsem sletěl, no, to není dobrý. A myslím, že za chvíli mě to zabije, no. Každopádně aspoň vám ukážu, jak to vypadá, když se zabijete na skateu, jo. Není to úplná prča, ale tak víceméně je to jako, můžete se zabít, jo. Tak vám to asi jako řeknu, jo. Není to asi úplně nic těžkýho se na tom skateu jako zabít, jo. Můžete nějakou otočku, asi něco. No a takhle to vypadá, přátelé, když se zabijete na skateu. Dobrý, hele, skate vypadá takhle, nebudu to asi nějak dál testovat a pojďme zkusit ale jinou minihru, kterou tady na serveru můžete zažít a to jsou skořápky, jo. Nevím, kde přesně se nachází, vím, že Kiku už mi ukazovala v tom videu, který nikdy neuvidíte, bohužel, tak vím, že mi ukazovala skořápky na Vinewoodu, jo. Tak, my už jsme skoro tady, a kde ono to bylo? Bylo tady vpravo, že jo? Jo, tamhle borce už vidím, no jasný, jo, co děláš, kámo? Wow, dobrý breakdance tady borec dělá, mrkejte se na něj, tak to je nejvíc. A můžu okrás? Můžu nejvíc, počkej. Tak, ale, jsem za $3, good. Tak, hop, sprank, a dobře, týpeček. Tak ho takhle sundáme. Tak jsem tě osvobodil, nemáš za co a... Hej kámo, v klidu, jo? Dobrý, jdi dál, pokračuj.
tak, nemáš za co. OK, mim, hele, dáme tady prachový mimovi, proč ne, ale tady máš 2 kila, jo, víceme si to nemůžu dovolit, ale já ty 2 kila vydělám zpátky, protože tady máme borce, což je pan Skořápkář a jdeme si tady s ním zahrát. Tak, přátelé, musíme sehnat kuličku, klasický trik. Tak, pravá, prostřední pravá, hele jo, první kola nejsou těžký, jo, první jsou v pohodě, po té 6. a 7. úrovně je to horší, je to tady. Tak, první kolo jsme zvládli, jdeme navýšit sázku dvojnásobně. Tak, koukáme na kuličku, je uprostřed, tak levá, prostředek, pravá, levá, pravá. A myslím si, že je vpravo uprostřed a je vpravo, kámo, bráško, yes. Tak, vyhrál jsem 10 her, dostal jsem zase 5000. Hustý, já dneska jenom vydělávám samý tady odměny, výborně. Tak, jdeme na to. Třetí kolo bude rychlejší, ale furt nic, co bychom nezvládli. Tak, levá, pravá, pravá, prostředek, pravá, let's go, pravá, tak. A mně se nepřijdeš, kamaráde. A já vám říkám, dneska se dostanu do toho posledního levelu. Tak, jenom se musím pořádně soustředit. Tak, pravá, levá, pravá, prostřední, kámo, bráško, uhuhu. Tak, jdem na to, 5. úroveň, jdeme o 16 dolarů hrát. Tak, je to vlevo, vpravo, ou, teď mi tam dal ruku, kámo, bráško, ale je to podle mě prostředek, hej. Dobře mi. Tak, pokračujeme dále, jenom se musím se fakt jako soustředit. Tak, hopla, a tohle už je teda rychlý, ale furt cca vím, kde to je, teď se mrknul, ale nevadí, je to prostředek, nazdár. Tak, 7. úroveň, ta už je jako hard, jo, 7., 8., 9. jsou nejhorší, 10. to je insane. Tak, pojďme na to. Nestratit z očí, podle mě je to prostředek. Uhuhu. Tak, 12 800, a teď teda se musím fakt jako soustředit, jo? Asi nebudu mluvit, a nebo to budu komentovat typem, kde ta kulička je levá, pravá, levá, levá, prostřední, prostřední, bráško, haha, napište mi, jestli už jste se ztratili, jo, protože já zatím nemám dost peněz, počkej, jak nemám dost peněz, já nemůžu sadit, moment, kámo, když jsem ty prachy vyhrál, já nemůžu hrát o 25 tisíc, jak to, když jsem ty prachy měl vyhrát, ne, hej, mě okrad normálně týpeček, hej, chápete to? Já potřebuji někde sehnat prachy, přátelé. A kde já je seženu? Můžu někoho okrást? Já zkusím tady borce okrást. Sorry, kámo, turisto, ale potřebuji peníze. Máš peníze? 400 mi nestačej. Ajajaj, hvězdička, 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 neutíkej. Ajajaj, to není dobrý. Tak, kde já ti prachy seženu? Můžu vykrást tady tetérský studium? Já nemám ani zbraň, tak to je hezký, no, super. Zkusím okrást tady borce, ale asi bez toho jsem v háji, no. To je super, ty byla hopla. A kreditní karta, let's go, kreditka. Tak počkej, navigace, rychle, bankomat, dělej, kámo, dělej, bankomat. Tak, rychle než nechytne polda. Ale bankomat naproti ulici, hezky, pojď, ať tam jede syna, otočíme to, pojďme. Tak, super. Tak, použití kradené kreditní karty, tak, naházej tam. A kolik tomu bude? Tato kreditní karta je zablokována. To si děláš srandu. Nevadí, zkusím okrát tady ještě borku kreditní kartu, jo? Tak, co boričko? Hopla, a těsně vedle, to jsem netrefil. Nevadí, znova. Hop. Tak, 2000 dolarů, ale to mi furt nestačí, přátelé, to mi furt nestačí. Tak, co ty tady, hele, hop. Tak, a... Desina, yes, přátelé, zase nějaký achievement se splnil, dneska v tom videu plním jenom achievementy, ale můžeme si zahrát aspoň další hru, že jo? Tak, pojďme na to, jdeme o 25 000, úroveň 9, tak pojď, kámo. Tak, tak tohle je mega rychlý, přátelé, tohle to je rychlý, vlevo je to, nazdár. Tak, 51 000 jsem vyhrál, ale já ty prachy nemám, co se děje, já ty prachy nemám, já je nedostávám, já ty prachy podle mě dostanu až na konci, že jo? Tak počkat, musíme ty prachy ještě někde sehnat, jo? Ještě ty prachy někde musíme sehnat. Kámo, pojď sem, neboj se mě, ale ne, vedle, ještě jednou. Prázdná krabička od cigaret, to nepotřebuju, já potřebuji někde sehnat 20 ještě. 20 000 korun, pojď sem, bráško, pojď sem. Tak, to je, použiju, hop. Gram marihuany, to nechci. Sakra, přátelé, kde se ženu rychlý prachy? Přátelé, sorry, nedohraju to, skončil se na poslední úrovni, nevadí, vy ale můžete. Každopádně, hele, tím bych to dneska ukončil, díky moc za pozornost, pokud byste si chtěli vyzkoušet skate mod, nebo skateboarding s více hráči, anebo tady ty skořápky, tak samozřejmě můžete, iPadu máte v popisku videjka. No a já se vás budu těšit opět u dalších videí, anebo při hře tady na serveru. Přátelé, zatím, starec.